Proč mě nezabiješ a nejedeš jiným taxíkem? Seš dobrý, jedeme v tom spolu. Propletení osudů, kosmická náhoda, víš? Smysly. Myslíš? Nesmysly? Ty jsi ten největší, oblbuješ sám sebe. Já jenom vynáším odpadky, zabijím šmejdy. Ano, to si už říkal. Věříš mi? Co udělali? Jak to mám vědět? Nevím. Všichni mají ksicht důležitýho svědka. Nejspíš nějaká větší federální obžaloba někoho, kdo obviněnej být nechce. Tak to je ten důvod? A to jde, to je ten důvod. Není dobrý ani špatný důvod žít nebo zemřít. Na čí straně seš? Na ničí. Ber to tak. Miliony galaxií se stovkama milionů hvězd a tečka na jední z nich, to jsme my. Jenom záblesk vesmíru. Jo, ten fízl, ty, já. Kdo si toho všimne? Seš ty normální? Proč? Kdyby ti někdo dal k hlavě zbraň a řekl ti, pověz mi, co se děje v hlavě tady tomu chlapovi, nebo tě hned zabiju. Co ho vede, co si myslí, to bys nedokázal, to by tě museli odrovnat hned, protože ty nemáš potuchy, co si druhý myslej. Já bych totiž řekl, že seš mrzák. Co jsi zač? Jeden z těch, co vyrostli v ústavech? Máš svědomí? A ještě ty ostatní běžné věci, co v sobě normální lidi mývají? Ach jo. Proč jsi mě vlastně nezabil? Ze všech taxíkářů potkám Freuda kříženýho doktorkou Lutovou. Tak odpověz mi. Koukni na sebe. Ubrousky, čistý taxík, někdy vlastní firma. Kolik jsi našetřil? No to hodně nic není. Někdy si splním sen. Jednou se zbudíš a zjistíš, že se nic nestalo. Že je všechno úplně jinak. Už to nestihneš, protože jsi starý. Nestalo se to a nestane, protože si ten sen nechtěl nikdy zrealizovat. Zasuneš to do paměti, pak na to zapomeneš ve sklápěcím křesle do konce života hypnotizován každodenní televizní zábavou. Ty mi nevyprávěj o vraždě. Přitom stačilo složit zálohu na auto. Nebo ta holka, určitě ji ani nezavoláš. Proč do hajzlu ještě řídíš toho taxíka? Já se na to ještě nepodíval zpříma. Já sám. Měl jsem. Zkusil jsem to pomocí hazardu, ale to byl předem ztracený plán. Zpomal. Musí to být perfektní. Musí to být perfektní plán. S minimem rizik. Mohl jsem to rozjet, když se mi chtělo. Červená. Ale víš co, mám novinku. Už na tom nezáleží. A proč by taky mělo? Jsme všichni bezcenní tady v tom mizerném vesmíru. Jako skrajní šmezí. Jak říká ten sociopat na zadním sedavu. Ale přece jen, musím ti za něco poděkovat. Doteď jsem se na to takhle vlastně nepodíval. Záleží mi vůbec na něčem, ale hovno. Stejně nemáme co ztratit. Zpomalu. Proč? Zmáčkneš to a zabiješ nás oba. Klidně to do mě naser. Zpomal, sakra. Co uděláš? Zastrelíš mě? Zastrelíš mě? Zabiješ nás? Tak mě zaser. Jo, no tak zpomalu. Máš rek. Víš co, Vincente? Už si naser.